Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu pořadu Tutoriál. Dnes za námi přijde Jakub Štáfek, herec, režisér, scénárista, taky sportovec. Jo, takže hraje určitě v Realto Praha. No samozřejmě. No jasně, ale zároveň MMA dělá, co já vím. A teda herec, fotbalista. No? A jsem zvědavý, jaký bude hráč. No uvidíme, tak pojďme na to. Do našeho žhavého gauče přijal pozvání Jakub Štáfek. Zdravím tě, Jakube. Já tě zdravím. Ale musím se hnedka zeptat, tobě přichází teďka film do kin. Můžeš nám o tom něco říct? Ano, Vyšehrad film, psáno s tvrdým, bude mít teď oficiální premiéru 14. dubna. A je to taková... Rodinná záležitost. Taková rodinná záležitost, taková pohádka pro dospělí, inspirovaná skutečnými událostmi. Já si myslím, že si to nějaký diváky najde. A cesta k tomu filmu byla docela dlouhá, jestli jsem chápal správně, že to nějakou chvilku trvalo, než se začalo natáčet. Seš rád, že už se to konečně teda půjde do těch kin? Na rovinu jsem rád, těším se na to. Potřebuju už nějakou tu zpětnou vazbu, protože si v té bublině žijem relativně dlouho. S tím projektem vlastně od nějaký první verze scénáře žijem, dejme tomu, 4 roky, nějaký 2018 tam. A to už je sakra dlouhá dlouba na to, aby člověk taky začal dělat něco jiného a pustil se i do jiných projektů. Takže těším se na to. Ty teda hraješ ve filmech, v seriálech, v různých dalších věcech. Zároveň hraješ teda sporty a pak hraješ také na počítači nebo PlayStationu hlavně? Já jsem PlayStationovej. Už fakt jako dlouho. Já jsem měl období... nějakých Age of Empires a Mafie, Commandos, co jsem hrál jako na počítači, ale mě to vlastně na tom počítači opustilo třeba fakt někdy kolem té puberty. Mě to úplně jako opustilo, počítač. A PlayStation jsem měl od malička, tu jedničku, a šel jsem samozřejmě dál a přesídlil jsem na tu konzoli. Já jsem si tím i vlastně jako tak trochu alibisticky jako odůvodnil to, že počítač je prostě na tu práci a že když se chci jako bavit a když si chci jako hrát, tak prostě potřebuji mít ten klid, sednout si, lehnout si v ideálním případě na ten gauč, vzít ten ovladač do ruky a pořádně to maskit. A není to pak potom trochu jako jednodušší ty hry, protože ty jsi řekl Commandos, což je hodně hardcore záležitost, Age of Empires jako strategie, kde můžeš dělat spoustu různých věcí, je taky jako mnohem komplexnější a teďka na PlayStationu vím, že nehraješ FIFU, protože FIFA, to je, ačkoliv jsi fotbalista, tak FIFA je pro tebe, aspoň v jiných rozhovorech si říkal, že to není ta hra, co ty by si hrál, že si raději zakopeš sám, že jo? Mě nebaví na tom PlayStationu, mě to přijde, nebaví mě to. Když už, tak jsem měl období toho NHL, no. To NHL-ko jako na tom PlayStationu jsem maskil hodně. Je pravda, že teď taky s narozením dcery toho času na hraní není úplně moc a když se nějaký najde, tak je to opravdu svatý čas. Takže proto raději hraješ možná ty takový hry, které nevyžadují tolik soustředění, předpokládám, nebo? Spíš myslím si, že to je spojený i s tím filmem. Obecně to, že mám rád jako příběh, jo? Že jsem nikdy neholdoval moc jako otevřeným světům a spíš jsem jako byl rád, když s tou postavou jdeš z bodu A do bodu B, jo? Ale nebyla to jako pravidlo. Taky jsem si zahrál prostě GTAčko, který bych nazval jako otevřeným světem. Miluju Red Dead Redemption, jako, ale vlastně... pro mě třeba největší srdcovka je The Last of Us, protože mě baví ten příběh. Mě vlastně jako baví, když koukáš vlastně na film a zároveň ho můžeš nějakým způsobem jako ovlivnit. Nebo takhle k tomu aspoň jako přistupuju, že pro mě fakt tyhle ty hry jako jsou jako filmy vlastně. Tady máme Sifu. Hrál jsi Sifu? Ne. Je to pro mě, úplně na to koukám, je to pro mě jak španělská vesnice. Je to takové, je to krásná bojovka, ale vem si ovladač, ani já na ní nebudu sahat, bych ho pak musel dezinfikovat. To je kvůli tomu, že já mám správně jako gamersky upatlaný ruce, ne? Kvůli tomu, že bych byl nakažlivý. Já jsem dlouho nedržel ten 4-kový ovladač v ruce, to je super. Ty seš tady buržoázie s 5, jo? Já už jsem 5. To se k nám nedostalo, ale ještě. Chápu, kluci, dejte tomu 3 roky a budete to mít taky, je to v pohodě. My jsme jenom herní pořad, bohužel, takže. OK, tak dáme heavy, pojď ty, choose jedno. No jako jich tam trochu víc, ale to. Skválně. Tady jako nemáš přímo to, tady nemáš jako health bar, tady máš prostě, nebo oni minimálně mají health bar, ale... Ty jo, jak jsem dostal na prd, choose it, ty vole.
No, jako musíš se dávat trochu bacha. Ale jde spíš o to, aby ti nedali tolik jako do té staminy, jo. Jasně. Právě proto jsou dobrý tyhle ty ukončovačky, protože ti pak, protože během toho se asi odpočíváš z nějakého důvodu. Jsou super třeba u toho Spidermana vlastně, jako mě baví ty komba neuvěřitelně, jako. No, nazdar, jste dostali na p***l. Kolik lidí takhle jako očekává, že se budeš chovat víc jako ten charakter z nějakého třeba seriálu, těžko říct jakého? Čeče, myslím si, že jako to je spojený s věkem, jo. Aha. Že vlastně v momentě, kdy tě samozřejmě potkají jako malí kluci, tak budou chtít, aby si byl prostě Lavi a dělal všechny ty věci, které Lavi dělal. A já si vám druhou flašku, tohle je lepší. A je to spíš jakoby u těch mladých, tak v momentě samozřejmě, co jsi jako starší, tak mi přijde, že už i ty lidi jako chápou, že nejsiš nějaká cvičená opička a... Tady budeš teprve mluvit, hele. OK. Chci si s nima pokecat nejdřív, než je prostě jim rozmáknout. Já bych vůbec nemluvil. Jej, počkej, tyhle, to bylo rychlý. Ne, hele. To bylo rychlý, kámo. Ten to viděl dost podobně. To právě ty jsi v jiném rozhovoru řekl, že jsi jako spíš introvert. Právě to, tak jestli tady tohle jako není taky, že od tebe lidi očekávají úplně něco jiného. Tak jako jsem jako stydlý, no, tak jako nemůžu ode mě prostě očekávat, že kamkoliv jako přijdou, tak se mnou prostě bude za každou cenu jako, já nevím, legranda, nebo snažím se být prostě jako plný optimismu, ale pochopitelně... To by dává docela. Docela kombíčko, jen tam zapojili high kick, ty vole. Teďka budeš mít bosáka, hele. Tak si, bosáka? No, sakra. Míru, jo? Ano, míra tam je, jo, je tam mír bosáka. Ty vole, je tam míra, jo. Ježiši Maria. Je teďka po plastice, takže to neřeš jako moc, že vypadá trochu jinak, ale je to on. Míra tam bude sedět na svým ušákovi a bude mi dávat na p***l. Se do očí, jo. Já to mám... Tak jsi to taky dělal v MHA. Vždycky jenom útočit. Nazdar, pojď. Chudák to je starý člověk a ty ho takhle drtíš, chudáka bosáka. Krán, že on za chvilku se mu taky začne doplňovat ta stamina. Jo, já tak jako chápu, no. Musíš to mlátit trochu taky. Jsi, já nevím, co ho necháváš, jako chápu, starší člověk, ale stejně. Ale jo, už ho dáš. Fuj, už se nechci práci s starýma lidma. Ne. Nedělá mi to dobře vůbec. To je to, tak to asi nejezdíš hromadnou městskou dopravou. Nejezdím vůbec to, já se tomu právě chci vyhejbat, protože tam je... Spousta takovejhle jako... Situací, úplně běžně. Ostrých jako Asiatů a tomu se prostě musíš vyhnout. Ne, ono, jako Asiatů, já se bojím českých důchodců, hele, ono to je jako, český bojový umění není tak sofistikovaný, ale přesto ty důchodci ho zvládají velice dobře, hele. Takže co říkáš toho na Sifu? Hele, nevím, no, jako že by mě to něčím úplně okouzlilo, to se říct jako nedá. Ne, nebavil tě ani ten systém, jako? A tak ten systém jako známe, že jo, tak bavili jsme se tady prostě o Spider-Manovi a tak dále, jako kde si naopak myslím, že ty kombíčka jsou ještě daleko sofistikovanější a taky, že vlastně jako v momentě, kdy útočíš na nepřítele, tak nejdřív musíš prostě počkat na to, až zautočí on na tebe, ideálně to všechno vyblokovat a pak spustit nějaký kombo, který vyústí v to, že tam pošleš prostě dvě, tři tlačítka dohromady a bude to nějaký mega kombo, který ho zneškodní. Ale uvidíme, jak ty dokážeš mlátit, to mě zajímá mnohem víc. Sifu bylo čínský, ale máme tady japonskou hru, která je Sonic Blast Heroes. A tady se bude mlátit. Tady vyloženě máme rukavici. Fakt jo. A to budeš tady mlátit útočníky v bance. Nebo prostě ozbrojené přepadení. Takže můžeme si to zahrát proti sobě. OK. Myslím, že to bude jedině fair, protože já nemám žádnou zkušenost a ty by si měl zvládat něco pořádného, takže jdeme na to, ne? Pojď, můžeš se nasadit, hele, budeš první. A obě dvě najednou, jo? Ale můžeš si nasadit tu druhou, ale je to v podstatě k ničemu, jestli budeš mlátit jenom pravačkou. Já? Ale to je na jednu ránu, jo? Pojď, jde nahoru, jo, vyjde to tohle. Můžeš odkliknout si, červeným to odklikni. Tak, player A. Pám! OK. To byla dobrá. 87, cool. A pocit, že teďka, jo, player B, hele, potřebuji rukavice, ne, to druhou, sakra. Ne, jak ti dám tu levou jenom. Ne. Dobře, jdeme jenom. OK, dobře. To bylo slabý, Jo, taky jsi odhodil. A 86 jenom to. A pojď. Ty vole, dobré.
Jo, ta byla dobrá, tyjo, to bude tak 100, to bude 110 nějakých, ne? 110, a no. Ready? Tak dám, jo, pojď mi. Dobrá. No, uvidíme, ale to bylo slavý, podle mě. 118, OK. Ty vole, takže vedeš. Zatím vedu, ale tyjo. Ty vole. Ale je, pojď, já jsem už tak jenom. Tak, pojď. Jo. 170, what the f... OK, dobře. To mám pocit, ale já si to odkliknu, ale z těch kamicí, ať mám sílu, ale. Dobře, fuck me. Ale bylo ono. 93. Ne, to jo. 114, slabý. Slabý, jo. Dobře, hele. Jaký z toho plyne po naučení, nikdy se nesnažte vyloupit banku. Ano. Co by se, ale dobrý, dobrá práce. Hezky to bylo, krásný. Jsme tady na trenažéru, abychom si zahráli na trati Brands Hatch, tady Assetto Corsa. A můžeš vyjet, hele. Jedem na to, první kolo, co jedeš, tak je takový zkušební. Vůbec nepočítáme ten čas, neřešíme čas. Uvidíme, co v tobě je, co nám dokážeš tady předvíst. A jak dobrý seš v komentování své jízdy zároveň. A když to první kolo, jako nedej bože, třeba bude jako dobrý, no, tak jako se počítá? Ale nepočítá, protože nebude nikdy tak dobrý, jakože tady... Jo, díky. Sorry, ale nebude. V podstatě to první kolo se nemůže počítat už jenom kvůli tomu, že takový suchařípa ten to zajel za 1.34. Neznám, nevím, kde je suchařípa. Hele, já taky ne, ale mluvím tady o něm furt, jo. Hele, jaký ty seš řidič ve skutečnosti? Dobrý, zodpovědnej. Zodpovědnej, jo, takže nejedeš rychle až vždycky podle předpisů kompletně. Jo, tak někdy občas jako to, ale zase, víš co, já jsem nikdy nebyl moc na rychlý auto, já jsem spíš prakticky, já jsem offroad řidič, já mám rád prostě čtyřkolky a byl jsem párkrát v Moskvě si jako zajezdit, ale mě to nikdy moc jako netankovalo, rychlý auta prostě, no. A tak co takový tanky? Ty tě tankovali víc? Tanky asi byly jako dobrý, ještě jsem ho nikdy neřídil, čeče. A doufám, že nikdy nebudu muset. Ty nám atakuješ jedny z prvních pozic momentálně. Tohle je fakt jako... Ty máš 1.35. Ne, málo. Je přijde, že ty... Nesraším tu hru! Ale ne, přijde mi, že ty se dokážeš líp soustředit, když mluvíš, ale měl by si víc mluvit. Jo, prostě pomalu, v klidu, tady tohle je druhý kolo, máš ještě další, hele. Ještě tak máš... jo, tak teďka pojedeme takovou pohodinu, jo? Jo, teďka si to nauč, hele. Prostě tady se to hezky naučíš a potom dáš prostě 1.33 a vyhraješ to. Už tady samozřejmě čekají na tebe s kyticí a... Nebo já nevím, co se dává na závodech, já se nekoukám na tyhle ty věci. Jo, asi nějaký Puget to bude. A Šáňo. Stříkají se Šáněm vždycky. Jo, jaký ty máš vztah k těmhle těm věcím? Jako k alkoholu? No. Šáňu konkrétně třeba. Jo, Šáňu mě jiný moc nebavilo, jako no. Nebo jako párka samozřejmě jsem opil, ale... Ale když už tak třeba Prosecco, to mě jako bavilo spíš víc. Takže to, a to je jako, takže ty když jdeš řídit, tak Prosecco jedině. No. To mi přijde, že víc odpovídá tvému filmovému a seriálovému charakteru. Jo, ten asi Prosecco rád si myslím. Tady správně nejedeš na trávu, to je dobrý. Nejedeš na trávě, to je, jsou lidi, kteří občas prostě jezdí na trávě, ty ne. Ještě nějakým způsobem bych to mohl frázovat tak, aby bylo jasný, co se snažím říct, ale... když jdeš na ty čtyřkolky, tak to si jedeš na trávě. Jo, to já rád jezdím lesníma cestama a bahínko mám rád a čím víc je to auto zadělaný, tím je to samozřejmě pro mě hezčí. Teďka, když to tam narveš pořádně, zapni tryskový pohon a... Hele, tohleto je 1.36, to je o vteřinu horší než předtím, takže teďka, když to zajedeš, trošičku lépe, tyjo, to je dobrý, tohle to... Nech toho, tohle ne! Pojď, to ještě nechci zachrání. Nechci to už jet, už to nechci, stačilo mi to. Jsi nějak věřil, že bys to dokázal, kdyby si tam lehce přibrzdil, dal to pod kontrolu a tak dále. Ne, jsem jeď. To urval. Já už pojedu na pohodinu teď. No, jeď, ale to 36 kilometrů, 35 kilometrů v hodině, jo?
Ale to je jako, hele, máš druhý nejlepší čas, takže můžeš machrovat na takový lidi, jako třeba Dominik Hašek. Neznám. Já taky ne. A říká, to je nějaký baseballista, ne? Že dělají... No, to je ten baseballista, co mlátil nějakýho toho... Ale už to dojel. Gratuluju ti, hele, druhý nejlepší čas. Děkuju. Dobrá práce. Fantastická hra, nikdy bych to nechtěl mít doma. Taky ne. A je tady váš nejoblíbenější segment s Michalem Suchánkem. Michale. A vzdále. Dneska si zahrajeme. Ano. Nejlepší hru na světě. Což je samozřejmě Minecraft. To znáš, ne? Já to znám z vyprávění. Já ten název je strašně povědomý mě. Aha, a vždycky, když jsem se jako na to podíval, tak se mi to zdá, a už to tadyhle trošku myslím vidím, že to je takový to pixelový nějaký, takový tak v kostičku, jakože... No a jako je to dělaný jednoduše, protože to dělal programátor v první řadě, takže to nedělal grafik, ale dělal to programátor, takže teďka máš svobodu sice dělat, co chceš, ale asi zhruba za 10 minut přijde noc a začnou vylejzat jako potvory, které tě pozabíjejí. Prostě... To jsem se chtěl zeptat, co je účelem jako mým, co mám, že tuhle chvíli, dělat, co chci, ale... Ano. Ale nesmí se nechat zabít někdy. Ano, aby ses momentálně mohl dělat, co chceš, tak by bylo dobrý přežít. Což nejrychlejší způsob je, když pokácíš tamhle pěstí tam ten strom. No a mám pěstí pro strom? Jo, vidíš, a jde ti to, hele, ani jsem ti to nemusel. To je kapilka, ne? Hele, ano, hnedka jak budeme mít tak 4 bloky toho dřeva. Jak poznáš ty 4 bloky? 2, 3. A kde? Dobrý. Jeden máš v inventáři, tamhle vidíš hnedka vedle toho papíru, dole. No. Teďka, když tam skočíš k ním, tak sebereš ty 2, co tam teďka levitujou z nějakého důvodu. No, uděláš Ačkem, skočíš zase opět nahoru. A tohle tě baví, tahle hra? Za chvíli mě začne bavit, hele. Teďka dobře, hele, zmáčím Xko. Tím si otevřeme teďka tady crafting inventář, jo? A teďka tady máš to dřevo v tom inventáři, ale on ti to říká, co z toho dřeva můžeš udělat. Což my, co z toho dřeva chceme udělat, je tamhle, jak je ta 12. No, tak tam, když najedeš kurzorem, což najedeš tímhletím, no. Najedeš na tu 12, vidíš, ty to zvládneš, tak tím najednou si vytvořil z toho jednoho bloku dřeva, se vytvořil tady tyhle ty plaňky. A když to uděláš znovu, tak znovu vytvoříš plaňky. A vytvoříš plaňky. Tak teďka máme 12 plaňek. Proč mám ty plaňky? Tak se musíš říct tomu dítěti, potřebuješ udělat plaňky, aby jsi si oplotil svůj pozemek třeba. Potřebuješ udělat plaňky, proto aby si vytvořil crafting table, tedy stanici, kde můžeš vytvářet další věci. Když tady dáš tohle, jo, no. Tak se nic nestane, protože jsem dal špatnou tu. Sakra. Když... Jsi fouskej, veď? Já jsem fouskej, protože jsem nečekal a jsem jenom tady zahodil. Tak mi to ukáž, řekl. Co... Jak se to hraje, jo? Ale úplně jednoduše se to hraje. Hele, přehodím to tady teda na crafting table. Tady teďka se nám otevřelo, že jo, hromada dalších věcí, co můžeme udělat, jo. Ale najednou můžeš rychle zjistit, tak můžeme vytvořit sticks. A teďka můžeme udělat sekeru, hele. Sice ze dřeva, jo, což je trochu jako... nepraktický, já nevím, jsi zkoušel to... někdy dřevo odkázat. Ale já tam viděl hranatou ovci a myslím, že to je jedno. Jo. Ale vidíš, a najednou můžeme kácet mnohem rychleji. No, to je přesně to. Prásk. Já tě nechám pokračovat. Teďka to, co potřebujeme, protože zvířata se v noci bojí světla. No, jako to. To, co my potřebujeme ideálně najít, jo, je něco, jak přežít. Ještě pár šutrů vytěž. No, takže, vytěž šutry? No, krása. Ideálně je těžit blízko sobě, aby si proto pak nemusel běhat. Já jsem zapomněl, že proto musí běhat, chápeš? Jo. A těžím tady teďka správně, teďka, nebo? Ano, hele, 13 bloků už máš, vidíš. A co my teďka uděláme je, že vytvoříme pec. Jo? Ano, vytvoříme tak... pec z těch šutrů. Krát na to potřebujeme, ale tady je uhlí, super. Tady je uhlí? Vytěž uhlí, nepotřebujeme dělat pec. Já že tady je uhlí. Protože blíží se ta noc, kdy umřem, jo? Dobrý, seber to uhlí tam, jak je. Už jsem ho sebral, ne? Nesebral si tamhle to dole, teda to dál. A teďka my potřebujeme vytvořit pochodeň. To znamená, vytvoř tamhle dřevo, zase z toho velkého dřeva uděláš ty plaňky. Ty plaňky, ne? Jaký plaňky? Hele, to, co je červený, znamená, že to nemůžeš postavit v tuhle chvíli. No, vidíš, už to vím. Klikni jednou, no. Dobrý, to stačí. Teďka vytvoř, hnedka vedle toho máš sticks, no, takže vytvoříme klacek z toho. Ano, a dál. A teďka můžeš hnedka vedle toho je pochodeň. Což je to, co potřebujeme. A vytvoř ještě jednou. Ale teďka můžeš položit tu pochodeň tím, co jsem útočil předtím. Takže normálně jenom klikneš a položíš pochodeň. Čím kliknu? Klikneš. Ne, to klikneš. Krása. Řeknu, světlo. Asi by mělo přijít. Omlouvám se, spletl jsem si tlačítko. Ne? To je dobrý, že se omlouváš. Hele, a že pokračujeme dál. Ale raději bude lepší, když si uděláme nějaký obydlí rychlý, jo? No. Takže pokračuj zpátky k tomu, tam, kde jsme stáli, jak je ta pochodeň ideálně. Pavouk. Tady je pavouk. Pavouk, ne! A já to vím, že tam je pavouk.
A já se tě zeptám, ale možná, jak bys hodnotil tuhle tu skvělou hru? Jaká je ta stupnice toho hodování? Stupnice, hele, můžeme říct od jedničky do desíti. Do desíti. Tak za to, že to někdo naprogramoval a že ti to hodí svět, tak možná dvojku, ty vole, no. A za tu cestu sem, ne, zůstaneme u dvojky. Okay. A máme tady gadgety. Mám tady takovou věc a ty musíš uhodnout, nebo mohl bys, nemusíš, k čemu to slouží. Mm-hmm. Tak pojď. Ježišmaré, odkud to táháš? Tohle co je, jo? To bude nějaká lampička, ne? Nějaký nabíjení něčeho? Nějaký speciální merch prostě k nějaký hře? Tohle podle mě svítí. Zkusi to poslechnout. Když si na to zabubnuješ, a musíš teda blíž k uchu. No, tak to bude nějaký bubínek? No, to je bubínek pro rok a půl až dvouletý dítě. No tak to je ideální pro mě. Ale stejně jsem to nepoznal. Fakt jo. A tady máš takovou speciální paličku na to. Jsem vám říkal, že to bude určitě nějaký speciální merch, jo, něco. No bubínek přece takhle zabubnuješ, ne? OK, na tohle jsem moc starý. Musíš to, proveď nás svýma myšlenkama, hele. Portal of Power for Xbox. Já to nemůžu Dobrá. Říkat tohle slovo nahlas, já prostě, to je jako kdyby si řekl Slávie, vole, u mě, chápeš to? Aha. To je prostě PlayStation, tak to má být prostě, nějaký Xbox. Sparta, nějaká prostě Slávie, no, Slávie. Ne, ale chceš to vysvětlit? No, povídej. Ale skutečně je to prostě, tady tohleto je čtečka a tady tohleto je prakticky čip a jde o to, že ty v této sošce si můžeš níst nějaký svoje staty nějakého svýho hrdiny a přijdeš třeba ke kámošovi, který má to samý, tady s tímhletím přijdeš, přidáš tuhletu postavičku do té hry, hraješ s tím a tak dále, takže vlastně je to taková ta kombinace videohry plus sbírání sošek. No a pořád je to pro tu druhou konzoli. Tyhle ty hry jsou mnohdy na PlayStation, takže tohleto konkrétně. Ale tohle Xbox, konkrétní? Ano. No, tak to je potom jiná. Samozřejmě, kdyby byla konkrétní pro PlayStation, tak to poznám, že jo? Ale jediný, co se tady v tohleto případě bude lišit, bude ten kabel, hele. No, když právě o to jde, jako. Víš, jak je důležitý, že ti vypadá nějak kabel? Tenhle kabel vypadá úplně jinak. Mhm, OK. Jsi neviděl to video, tu kabel, no. Paní to evidentně taky hodně štvalo. Fair. A máme tady hru na pravdu. Jsi připravenej? Mhm. Kdybys nebyl herec, čím bys byl? Popelář. Jakou rebelskou blbost si udělal jako teenager? Dělal jsem fotomontáž ve škole, kdy jsem zkombinoval hlavy svých spolužáků s nahými těly pornohereček. Jaká byla první celebrita, do které jsi byl zamilovaný? Lara Croft, je to počítačová postavička, no, ale asi by se to dalo použít, že to byla i celé. Dobře, Angelina Jolie. No dobrý, tak jo, je to Angelina Jolie. Ježišmarja, tak mě nechte bejt. Hele, já to vůbec nemusím bejt, ty si podle mě to všechno vyřešíš sám. Tři slova, která tě popíšou. Vysekují talentovaný mládenec. Co nejhoršího si o sobě slyšel a nebyla to pravda? Že jsem heterosexuál. Jaká je tvoje nejhorší vlastnost? Jsem paličatej. Věc, kterou jsi zkusil a už nikdy nechceš zopakovat. Sex v 8 lidech najednou. Wow. Co bys si chtěl umět, ale neumíš kromě hromadného sexu? I single sex. Jaký nejméně užitečný talent už máš? Umím zapichovat vlaječky do psích exkrementů. Opět ti gratuluju. Jaké je tvoje oblíbené sprosté slovo? Koňomet. Jaké tři věci máš v nočním stolku? Kapesníčky, kapky do nosu a lubrikační gel. Co máš rád, co ostatní nemají? Modrý sýr. Jakou nejšílenější věc si udělal pro peníze? Měl jsem sex o mnoho starším mužem. Já myslím, že víc už dneska slyšet nepotřebujeme. Tak jak jsi byl spokojený s tím hercem a fotbalistou? Ale dokázal hrát, nemusel jsem mu nic vysvětlovat, prostě na obrazovce bylo zmáčený X a on dokázal zmáčknout X. A pokud vy jste spokojený, tak mimochodem teď jde do kin film Vyšehrad.
tak si na něj mrkněte. Prej, ani nemusíš vidět seriál, aby se to pochopila, že jo? Přesně tak. A nezapomeňte i na nás. Koukejte se na nás zase příště a sledujte nás na sociálních sítích. Čau.